Vítejte tady u dalšího dílu z Mafie jedničky a my se tady nacházíme, nebo lépe řečeno pokračujeme v misi Fairplay, tentokrát dá se říct v druhé části, jelikož pojedeme teďko už závodit na okruh, což bude docela zajímavý. Myslím si, že na to ten díl jste se těšili, protože ti z vás, kdo Mafii jste hráli nebo prostě ji znáte, tak určitě víte, že závod není vůbec jednoduchá záležitost, ale já se pokusím to zvládnout nějakou grácí, to udělat dobře. V rámci možností, dejme tomu, kdyby se to povedlo na první pokus, tak bych byl hodně spokojený, ale teď už nebudu zdržovat. Střihnu to až na cutscénu, která bude před závodem. Takže za chviličku se ozvu. Tak už tady přijíždíme do boxu, nebo tak bych to asi nazval, a uvidíte, co bude v cutscéně, která teďko nastane. Tak schválně. Ahoj, Tome, já věděl, že na chlapa jako ty je spole. Vy to teda fakt myslíte vážně? Já jsem v životě závody nejel. Já vím, že to nebude jednoduchý, ale nic jiného nám nezbývá. A když to zvládneš, škodný nebudeš. No, já si ale nepřipadám, že to zvládnu. Ani nevím, jaký jsou pravidla. To je úplně jednoduché. Jede se na pět kol a musíš dojet první, abychom vyhráli. Dojedeš druhej a peníze jsou háj. Ale myslím, že když jsme malinko upravili vozidlo toho drzouna, všechno půjde jako na drátkách. Jinak, Tome, v té rychlosti je docela normální, že do tebe někdo strčí, takže si na ty všiváky dávej pozor. No, hodně štěstí, věřím, že to zvládneš. No, já tomu zas tak úplně nevěřím. Tome, půlka čtvrtí a všichni naši kluci si vsadili na Donova závodníka. Rozumíš, co by to znamenalo, kdyby prohrál? Prohrál by i Don, já a ty. Všechna ta úcta, kterou jsme si tady pracně budovali, by byla rázem ta tam. Lidi v nás vložili svou důvěru a hlavně peníze. Rozumíš, co je v sázce? No právě, Franku, rozumím. Klid, chlape, a ukaž jim, co proto. Tak jo. Tak jim ukážem, co proto. 3, 2, 1, už jedem. Víte, že tady jednomu kleklo auto. Kdo to asi bude? To bude asi ten, co jsme mu včera večer rozflákali to auto. No nic, ale my jsme se teďko propracovali na třetí pozici. Nevím teďko, jak zase reagují ty brzdy. Ale nemuselo by to být zase tak hrozný. Červený Ferrari před náma. Ne, to říkám samozřejmě ze srandy, ale já nevím teda, jestli vám to nějak střihnu ten závod, nebo jestli ho nechám celý. Ono to jako pět kol bude trvat docela dlouho, tak uvidíme, uvidíme. Asi to nechám jenom na nějaký lepší momenty, nebo první kolo nechám celý, abyste se podívali, jak vlastně ten okruh v New... Ne, jak se jmenuje to město? Lost Heaven, teď mi to úplně vypadlo. Tak se jmenuje Lost Heavenský okruh, tak abyste si ho prohlídli. A pak to asi už stříhnu, až to dojedu. Nechci vám to nechávat celý, protože pak bych chtěl udělat ještě volitelnou misi pro Lukase Bertoneho. Nebo on nám vlastně zadá jenom ukrást jedno auto, který si potom můžeme nechat. Takže to bych chtěl udělat, aby to video zase nebylo tak dlouhý. Takže my se tady nějak dostáváme zatím prvním, ale docela mi to klouže teda v těch zatáčkách, musím říct. A nějak ho nemůžu dojet teda. Pořád jsem na stejné vzdálenosti. Ale cílová rovinka, tady ho dáme, i kdyby jsme uměli sestřelit. Dobře, tak asi nedáme. No nic, máme za sebou první kolo. Takže já to vidím, že to asi střihnu, nenechám ten závod celý. Pak vám akorát řeknu samozřejmě, co se dělo, jak to probíhalo. Teď jsme se dostali na první místo, ale samozřejmě jsme se museli vyflákat. Uhni, uhni, jedu, jedu, jedu. Zajímavý moment. Každopádně jsme tomu frajerovi trochu pomohli se zastavit. Což bylo teda samozřejmě omylem, to jsem teda jako fakt nezamýšlel, ale jako dobrý, že jo. Udělali jsme si maličký náskok a jedeme dál. Právě dojíždíme druhý kolo a kromě toho, kromě té bouračky v té první zatáčce se nic zásadního nestalo. Takže můžu zase udělat takový prostřih, vždycky vám jenom takhle něco řeknu. Najíždíme právě už do posledního, čili pátého kola.
Jedu úplně v pohodě, mám náskok, řekl bych tak přes půl minuty, takže žádný problém, na první pokus bychom to měli už teda dojet, pokud se teďko někde nezabiju, což se klidně stát může, ale doufejme, že ne. Pokud bych vám měl dát nějakou radu, jak se to dá projet, když s tím máte třeba někdo problém, kdybyste to hráli do budoucna, tak rozhodně používejte brzdy, nepřepalujte zatáčky a hlavně je nestřihejte. To je asi to nejdůležitější, já vám třeba takhle ukážu, tady tu zatáčku, ta dává hodně do smyku, teďko tady leta, tady jak si jedu dolů, tak nejezděte, úplně nestřihejte ji přes ten okraj vnitřní, prostě ji najdete takhle na prostředek klidu, lehce si přibrzděte nebo prostě puste plyn a můžete to bez problému projet, vůbec nemůžete se nějakým způsobem přetočit. A vlastně co se týče konkurence, tak to jsou takový zkrátka jenom lidi do počtu, ty by vám neměli díl jak to první kolo vůbec dělat žádný problém. Tady si dávejte pozor, aby vás ty obrubníky nevyhodili. Zase tady v té zatáčce si dávejte pozor na tu protější skálu. Kdybyste tu zatáčku prostě nevybrzdili, tak byste do té skály mohli vletět a tím byste skončili. Takže jinak jako tady nevidím žádný problém, jak to dojet. Takže tak, dali jsme nějaký nejlepší čas, nastavili taky z 1.32. No, zajímavý, každopádně teďka už dojíždíme na cílovou rovinku. Závod máme za sebou, bez větších obtíží. No a uvidíme, jestli nás Don Salieri pochválí, ale předpokládám, že mu přineseme pěkný balík do kapsy, takže proč ne? Jsme v cíli. Umístili jste se jako první, nový rekord 1.32 minuty. Tommy Angelo, Martin Lichtenberg byl druhý. Nedokončil, někdo nedokončil. To je jedno. Tak, teď bude asi nějaká scéna. Já věděl, že to dokážeš, Tome. Jsi výborný řidič. Mám pro tebe pěknou odměnu. Spousta lidí na tom závodu vydělalo velký balík, Tome. A ty na tom máš největší zásluhu. Takže neboj, že přijdeš zkrátka. Třeba Lucas Bertone. Taky si vsadil a vyhrál velký balík peněz, takže se ti chce nějak odvděčit. Možná bys se za ním měl stavit. Dobře, podívám se za ním. Gratulujeme ti, hrdino. Díky. Děkuji. Děkuji pěkně. Říkal, že na to máme hlavní zásluhu. Nebo velkou zásluhu, nebo co řekl, teď si nejsem úplně jistý. Každopádně já bych řekl, že jsme jediný, kdo na to má zásluhu, protože jsme jak odstranili konkurenci, tak vyhráli závod, takže vlastně ještě Lukas na to má podíl, protože vlastně poškodil to auto toho Evropana. No nic, teď jste slyšeli, že pro nás má Lucas Bertone nějakou případnou odměnu. Takže co nám zbývá, než se podívat za Lukasem? Já to zase střihnu. Asi vám to ani nebudu říkat, já to furt říkám jako blbej, že něco střihnu, to vás přece nezajímá, že já to budu střihat, vy to jako jak chcete ten obsah. Prostě teďko jedu za Lukasem. No a jsme u Lukase. Nějaká cutscéna. Je tu někdo? Ahoj, Tome! Samozřejmě, že tu jsem. Tome, gratuluju ti k vítězství. Ty jsi byl opravdu úžasný. Ze začátku jsem ti moc nevěřil, ale když si to na ně rozbalil, věděl jsem, jak to dopadne. To bylo upřímný. Díky tomu jsem vyhrál pěkný balík, Tome. A abys viděl, že nejsem nevděčný, naučím tě pár fíglů. Vidíš ten bourák? Nemůžu ti ho dát, ale můžu ti ukázat, jak si ho vzít a kde. Podívej se, jak se dá snadno dostat do tohohle mazlíčka. Tak a je to. Je to úplně snadný. Okej. Vypadá to, že to klidně zvládnu. Druhej takovej auťák má jeden zazobaný chlapík z radnice. Stojí přes den na parkovišti za Municipal Building na Central Island.
Mám pocit, že mu zajdu zkontrolovat, jestli správně parkuje. A ještě tady ten omrzí. Stav se, Tome, mám tady pořád něco novýho. Díky, Lukasi. Určitě se zas někdy po práci stavím. Tak zatím. No nic, tak se zajdem podívat, jestli pán správně parkuje. Ale kde máme auto? Tady máme auto. Viděli jste to auto? Nebo já vám ho ještě teďko takhle ukážu, počkejte, až to chytne. Tohle auto, víte, jak jsme v minulé misi, před minulém dílu, jak jsme proháněli toho plešatýho frajera, pak jsme ho vlastně vybourali, nebo on se vybourali, my jsme ho střelili do plešky, tak to je to jeho auto. A my jsme ho v té době ještě vlastně nemohli řídit, nemohli jsme ho si ho vzít zkrátka, ale teď nás to Lukas naučí, takže si pro něj hezky můžeme dojít. Neříkáte si, že je to pěkná odměna? Rozhodně je. Myslím, že pan policajt je tady. Tady je pan policajt. A já jsem tam přijel člověka a nic. Dobrý, pohoda. Každopádně jedeme na Central Island, protože tam je to auto na parkovišti. Tak jsme dojeli na to parkoviště. U té společnosti Municipal Building, nebo prostě u toho Municipal Building, tak tady hezky zaparkujeme, jako slušní lidi. Podíváme se, kde je strážce nebo hlídač, ten je tamhle, nemusel by nás vidět. Nevidí nás? Ne, ten je úplně mimo. Takže my si hezky odemkneme auto, nastoupíme do Lassiteru V16 Phaeton. Nevím, jak se to čte, opravdu si to nedovedu představit, jak to mám vyslovit. Phaeton nebo Phaeton? Já fakt nevím, hele. Anglicky bych řekl, že mluvím dobře, ale tohle fakt nedokážu vyslovit, nebo nevím, jak to vyslovit. Každopádně, tohle je fakt pěkný auto. Ono, byste si řekli, že třeba bude jezdit rychle, ale ve skutečnosti nějak extra rychle nejede. Hele, jak ta kamera se cuká, trošku chyba. Chyba v Matrixu, ale to nevadí. Takhle je vidět celý, takhle z toho pohledu, jak jezdíme normálně, tak moc vidět není, ale to nevadí. No a teď už jedeme jenom do Salieriho baru, aby jsme si uložili hru a podívali se na cutscénu z další mise. Oj, teď jsme srazili nějakýho pána. Pane, jste celý? Jo, vypadá to, že ještě žije, tak je dobrý. Je to dobrý, necítím se špatně. A teď jsem zvědavý, jak to tady vytočíme pořádně. Ještě bych ho chtěl zaparkovat tady pod střížku, jako vždycky. Takhle hezky, opatrně, aby jsme to o ty kůly neopřeli a můžeme vystoupit. Jo, ještě máme místo na vystoupení, takže super. Zaparkovali jsme si našeho novýho mazlíčka, je to teda velký jak autobus, ale... No nic, jdeme si načíst cutscénu pro další misi. A tak jsem si udělal pár nových kámošů a měl jsem svoje první luxusní auto. No. Být gangsterem se nezdálo být tak špatný. Přesně tak, souhlasím s tebou, budu gangster. Sára. Jednou na večer po docela nudným dnu jsem seděl sám v baru a jen tak jsem popíjel. Najednou ke mně přišel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Hele, Tommy, moji dcerku Sáru znáš, viď? Jo, je to moc pěkná holka, Luigi. Můžeš být pyšnej táta. Víš, ona mi tu občas pomáhá za barem, ale nerad bych ji tu viděl po nocích a tak chodí vždycky takhle na večer domů. Jenže včera, když šla domů, ji otravovali nějaký podělaný chuligáni. Víš, měli oplzlý řečičky a takový ty věci. To víš, že se o holku bojím a tak jsem si říkal, jestli bys ji teď nemohl doprovodit. Jsi gentleman, ale máš tady ve čtvrti respekt a nějaký mladý hejskové si na tebe jen tak nedovolej. Je to jenom kousek. Luigi, prosím tě, vůbec si nedělej starosti, něco takového je samozřejmost. O, Tome, ani nevíš, jak jsem ti vděčný, dělalo mi to sakra starosti. Kdo ví, co jsou ty týpci zač? Zítra přijď na oběd, udělám ti něco speciálního. Sáro, pojď sem! Sáro, tohle je Tommy, dobrý kluk. Doprovodí tě domů, aby tě zase neobtěžovali ti chuligáni. Ahoj. Ahoj, děkuju moc, nebude to dlouho trvat, bydlím jenom kousek odsud. Jenom se převléknu a hned můžeme jít. Tak jo, počkám venku. Ten její dubbing je úplně debilní, ale úplně, to je hrozně, jak tříletý dítě. Ti chuligáni byli opravdu divní, hrozně jsem se bála. A to je v pořádku. Dnes vás doprovodím a později se s Paulím o ty rošťáky postaráme. Hm?
A to je v pořádku, já jsem jenom pedofilní strejda Tom. No nic, dámy a pánové, takže já se tady s váma rozloučím. Sarah trpí samomluvou evidentně. Takže doufám, že se vám video líbilo. Mějte se hezky a u nějakého dalšího se zase uvidíme. Takže čus.